Slováku se před chvílí upálil student. A proč? No, na protest proti okupaci. Udělá snad tohle normální člověk? Normální? Co je podle vás normální? Že se po ulici prohánějí tanky? Nebo že vás ve městě na chodníku můžou zastřelit? Paní doktorko, Palach není sám. Jejich celá skupina chtějí v tom upalování pokračovat. Jakoukoliv spojitost s Palachem musíme popřít. Tohle to by neutajili. Teď ne. Žádná skupina neexistuje. Chtěla bych toho poslance Nového žalovat pro urážku na cti. Tak koho chceš za to žalovat? Stranu, vládu? Když už nemyslíš na sebe, tak myslí aspoň na holky. Právě na ty myslím. Zajímala by mě jedna věc. Proč to děláte? Opravdu. Vy přece víte, že to všechno je lež. Věřím, že oběť mého syna nebude nikdy zapomenuta.